Hele, si koukej na to, ty jsi strašně pomalej. Koukej, já jsem úplně rychlej. Cože, jak to, že jsi tak rychlej? O můj bože, já jsem hrozně pomalej, já jsem pomalej jako snack. Kevine, jak jsi to udělal? No, musíš tady klikat a musíš sbírat hlavně tyhle orby, tyjo. Koukej na to, já už mám 300 rychlosti, no tak to je super. A jo, už to vidím, takže tím, že já prostě úplně kamkoliv budu klikat, tak získávám plus jednu rychlost. O můj bože, což znamená, že každým kliknutím se zrychluju. O můj bože, Kevine, to zvládnu, počkej. Jo, a teďka, když tady sbírám tady tyhle kolečka svítící, tak to mi taky přidá rychlost. Jo, to ti taky přidá rychlost, tak dělej, sbírej toho co nejvíc, ať můžeš být taky rychlej. Nebo já budu určitě za chvilku rychlejší jak ty, ale já když se podívám tady na ty hráče, jak tady běhají, o můj bože, já chci být taky tak rychlej. Jo, já bych chtěl být taky tak strašně rychlej. Jo, tady je nějaký černý kolečko, tak to rychlost se, to ti přidá 12 rychlosti. Jo, ty, tak to je super. A kde vidím, kolik mám rychlosti? No, tam vlevo, tam máš takovou tabulku, ty to nevidíš. Jo, já jsem si toho vůbec nevšiml, jo, tady už to vidím, dobrý, super. Mým cílem je dneska mít úplně co nejvíc rychlosti a být tady úplně nejrychlejší. Ale tady koukám, že nějaký autoklikr. Kolik to stojí Robuxů? 399 Robuxů, jo, to by se mi hodně hodilo, protože pak bych nemusel tady úplně všude klikat. Jo, koukej, já si tady můžu koupit nějakýho peta. Já chci taky nějakýho mazlíčka. Kde si ho kupuješ? Jo, asi tady, že? Jo, jenomže teďka jsem fakt zase strašně pomalej, koukej na to. Jo, ty se zase znovu oživil, že? Ne, ten ono to stojí tu rychlost, tak jo. Jo, takže za ty pety tak si můžu kupovat, jo, jasný, rychlost, super. Tak jo, hele, to je skvělý. Jo, jasně, takže za rychlost si kupujem pety, dobře, tak jo, hele, já tady ještě chvilku budu takhle pořádně běhat, abych měl úplně co největší rychlost a pak si rozhodně koupím nějakého skvělého mazlíčka, ale přemýšlím jakýho. Jo, a já teďka dostávám s tím petem dvojnásobně ty rychlosti, tak to je super. Jo, já se tady počkej, podívám tady do tohohle superového obchodu, jestli tady za Robuxy není něco lepšího. Jo, jasný, takže za 250 Robuxů si můžu koupit 2500 rychlost. To je celkem dost. Co? Tak moc? Ach jo, já chci být taky tak rychlej. Jo, ale počkej, já možná si tady koupím ještě něco úplně jinýho. Já když se na to tak koukám, tyjo, tady je double speed. Jo, tak to by se mi mohlo hodit, doufám, že se to vyplatí. Tak počkej, já si ho koupím, bum, za hodně Robuxů, takže snad to bude skvělý. Dostávám o dost víc rychlosti, já jsem teďka docela dost rychlej, Kevine, už. Jo, já už taky, tak se na to podívej. A kde seš? Já tě tady nikde nevidím. Jo, tady seš. Wow, hele, koho to máš za sebou? To je nějaký kuře? Jo, to je taková moje slepička. Jo, super, já si taky za chvilku otevřu vajíčko. No já přemýšlím, že bych si šetřil tu rychlost. Tady na to vajíčko za 3000 rychlosti. Jo, a kolik máš teďka rychlosti? No 500 jenom, ale já si myslím, že to za chvilku budu mít hnedka našetřeno. Cože, tak málo, já už mám 1000. Jo, ale tak já jsem tady teďka řešil něco v tom obchodě, co si koupím. Já jsem teďka neměl vůbec čas klikat, ale už jdu na to a už tady klikám. Kevine, co tady přidá úplně nejvíc rychlosti? Jo, tady to černo-červený, koukej na to, teďka ti to vezmu. Ne, neber mi to, já chci taky. Počkej, tak já najdu další. Jo, tady vzadu, teďka to vzal. O můj bože, já to chci taky, ale všichni mi to tady berou. Jo, tamhle už to vidím vzadu a to určitě někdo za chvilku vezme. Tak jo, to jsem zvědavý, kolik mi to přidá. Jo, teďka už mi to nikdo nevezme a mám to super. Wow, přidalo mi to hodně. Já už mám skoro 1000, Kevine. Jo, tak já jsem teďka úplně nejvíc pomalej, protože jsem se znovu zrodil. Ach jo. Jo, ty se znovu zrodil? To bych měl za chvilku taky, ale hnedka potom, co si koupím rozhodně toho mazlíčka, protože ten se bude rozhodně hodit. No a pak jsem koukal, že tady jsou různý takovýhle dimenze. Pojď se podívat, Kevine. No, počkej, mi teďka bude celkem hodně trvat, protože jsem pak pomalej. Jo, ale do těch dimenzí se úplně nemůžeme dostat. Potřebujeme k tomu asi nějaký klíč, protože to je na zámek. Takže my musíme asi vyhrát nějaký ty racy, který začnou za chviličku, no ale teďka bychom tam asi chodit neměli do těch závodů, protože jsme hrozně ještě pomalí oproti těm hráčům tady. Jo, to jsme fakt hodně pomalí. Tak jo, a počkej, jo, já už to vidím. Ty myslíš tady tyhle, jo, tak to je fakt hodně zajímavý. Jo, ty klíče asi fakt dostáváme za ty racy, jo, já už chci taky nějaký klíč. No, počkej, hele, já si jdu koupit rozhodně toho mazlíčka. Kevine, teďka mi drž palce, ať mi padne úplně ten nejlepší. Počkej, kterýho bych tady mohl otevřít? Můžu třeba tady tohodle? Ne, tady tohle si můžu koupit za Robuxy, jasně. Takže v tom případě já si otevřu tady tenhle, tak otevřít jenom jeden chci a doufám, že to bude nějaký extrémně vzácný. Prosím, ať je to něco dobrýho. No, dostal jsem, můj bože, já jsem dostal asi to stejný, co ty, Kevine. No, ty jsi taky dostal tu slípku? No, nedostal jsem úplně to stejný, co ty.
ale taky to není úplně nejlepší a je to úplně ta základní věc, ach jo. Kevine, já mám takový pocit, že mě padlo fakt něco hodně dobrýho, protože já když tady vezmu tady tohle kolečko, ten orb, tak mi to přidá 40 rychlosti. Bože, tak moc, tyjo, mě to přidává jenom 14. Jenom 14? A Kevine, teďka už jsem lepší, jak ty, koukej na to. Jo, to bude možná tím. Já jsem si koupil za Robuxy ty boty, no a s nima jsem teďka ještě rychlejší. Jo, a kolik máš teďka ty rychlosti? Teďka 1400. No, takže jsem furt rychlejší, protože mám teďka 2300. Jo, ale doteď jsem ještě neklikal, takže já tady začnu úplně všude klikat. Tak teďka normálně půjdu tady na tuhle rampu a pořádně se rozjedu. Tak, wow, dobrý, pořádný salto jsem skočil, ty jo. Ty to neumíš, Kevine, bez tak takový salto skočit. Jo, já umím skákat všechny salta, koukej na to. No tak pojď, ukaž se, podle mě se tady hnedka rozbiješ. No teda nevím, kde jsi, Alexi? Já jsem přímo tady u té rampy, dívej, tady vzadu. Jo, tamhle už tě vidím, musíš jít doprava, Kevine. Jo, už tě taky vidím, no tak já jdu rychle za tebou. Koukej. Super, Kevine, tak jo, ukaž se, wow, dobrý salto. Jo, taky to umíš, tak jo, hele, já si myslím, že můžeme teďka už za chvilku jít na ten závod a doufám, že to vyhrajem. No počkej, já si teďka budu chtít otevřít toho nového peta za ty 3000 ty rychlosti. Jo, ty už máš skoro 3000, no dobře, tak to bych měl přidat, taky, protože za chvilku určitě budu mít taky na toho nového mazlíčka, hrozně drahý, jo. Tak jo, ale nejprve tady samozřejmě musím vzít úplně všechny tady tyhle orby a padá mi z toho hodně rychlosti, 80 tady z těch černých. Jo. Já už to mám, tak já ho jdu otevřít. Tak jo, Kevine, no nedržím ti palce, ať ti padne něco lepšího, protože chci být rychlejší jak ty. Něco mě padlo, ale ne, to je jenom něco malýho, ach jo. No tak škoda, tak třeba příště, teďka doufám, že mě taky padne něco dobrýho, protože za chvilku už budu mít 3000 rychlosti, tak skočím tady, paráda, dobrý, a kolik mám, 1000, jo, já už to za chvilku budu mít taky, tak jo, super, jo, mám to, dobrý, tak jo, hele, já to jdu otevřít taky, no a doufám, že mi padne taky něco dobrýho, tak jo, prosím, ať je to něco dobrýho. Co mi to tady píše? Jo, jasný, já se musím, ne, sakra, já se musím znovu zrodit, to jsem ještě neudělal vlastně. Jo, to už jsem já jednou udělal, já jsem dostal nějakýho koníka, ten teda nic moc nedělá, ach jo. No a já jsem teďka znovu hrozně pomalej, ach jo, ale už mi to přidává víc rychlosti, super, tak jo, to naberu hodně rychle podle mě. No tak doufej, Elixir, protože já jsem teďka úplně mega rychlej. Jo, tak to já jsem oproti tobě asi úplný šnek. Jo, kde seš? No já jsem, no tady u těch dimenzí, tady u těch portálů. Mňau. Wow, hele, dívej, tady tohle vypadá jako portály v Minecraftu trošku. Jo, to vypadá, počkej, hodím si saltíčko, jo, ty, mě to přidalo 100 rychlosti. 100 rychlosti, oh můj bože, tak počkej, já potřebuju to tady všechno pozbírat, abych byl rychlejší jak ty, protože jestli budu pomalejší jak ty, tak to bude fakt a hodně špatný, a já chci být dneska fakt rychlejší jak ty, já chci být úplně nejrychlejší na tomhle celém světě. No, počkej, no, ty jsi mi to sebral zrovna, jo. O, máš hledat někde jinde, tak jo, kolik už mám hnedka takhle 1000 rychlosti, super, ještě, že mám ty skvělý boty, které jsem si koupil za ty Robuxy, protože že bez nich by byl furt hrozně pomalej. No, já mám teďka 2800. Tak dobrý, skočím tady hezký salto, super. Kevine, neber mi to tady všechno. Já tady všechno seberu. Ne, Kevine, musíme spolupracovat. Tady nahoře máš odpočet, kdy bude další závod, ale já nevím, jestli jsem připravený úplně na další závod. No a já teďka se půjdu zase znovu zrodit, protože už mám zase další 3000 těch rychlostí. No super, takže budeš zase pomalej. Jo, to teda budu, ale bude to stát za to. Já už nabírám fakt hodně rychlosti, za chvilku budu mít zase 3000, což znamená, že si otevřu toho mazlíčka, doufám, že mi padne nějaký extrémně vzácnej. Jo, tyjo, já teďka se jednou kliknutí dostávám 5 rychlosti, tak to je super. Wow, 5? Já furt 4. No tak to se mi nelíbí, Kevine, to bych se tady měl zase něco koupit dalšího asi. Wow, ty se jdeš utrácet, ach jo. Ne, já ještě nejdu utrácet, ale přemýšlím o tom, protože nechci, abys byl prostě rychlejší jak já. Dobrý, už mám 3000, což znamená, že si jdu tady rozhodně otevřít nějakýho dalšího mazlíčka. Tak, otevřít, bum, dobrý, ať je to něco dobrýho, prosím. Kevine, co to je? Mám tady napsaný, že to je unik. Co to znamená, že to je jakože unikátní? Jo, ty jsi dostal něco úplně dobrýho. Wow, dobrý, tak já si ho dám rovnou na sebe a jsem zvědavý, kolik mi to bude přidávat rychlosti. Ale to je nějaký starý děda. No, ty máš nějakého starého dědu, cože? Jo, ten mazlíček je nějaký starý děda, což znamená, že asi nebude moc rychlej, ne? No to teda nevím. Jo, fakt, ty máš nějakého starého dědu. Ale jako přitom mě přijde, že mi to přidává o dost víc rychlosti, jo, a taky vidím, že mi to přidává víc rychlosti. Takže podle mě ten děda je hodně rychlej, že to není úplně klasický děda, který
který je hrozně pomalý, ale že jsem teďka extrémně rychlej, o můj bože. Wow, teďka jsem fakt rychlej, tak tady skočím, dobrý, mě to přidalo 300 rychlosti z té rampy. Cože, tak moc, jo, tak to bych tam taky chodil. Jo, ale to přidalo jenom mě, protože mám ty dva skvělý mazlíčky. Jo, já mám taky dva takový skvělý mazlíčky, ale mě to nepřidává tolik, ach jo. No vidíš, hnedka tady mám prostě 3000 skoro rychlosti, takže já si myslím, že určitě za chvilku můžeme jít na ten závod a myslím si, že my dva to Kevine určitě celý vyhrajem. No to teda nevím, protože tady jsou fakt ostatní strašně rychlí. Tak počkej, já se znovu zrodím, teďka budu zase hrozně moc pomalej, ale myslím si, že to není vůbec žádný problém, protože teďka mi to přidává fakt hodně rychlosti. Teďka už to na jedno kliknutí přidá 10 rychlosti. Bože, tak moc, já chci taky. Tak dobrý, a kolik mi přidá tady tenhle orb? Přidá mi to 256, toho můj bože, to je fakt hodně. Tak počkejte, já se tady rozběhnu pořádně a zkusím proskočit tady tímhle a to mi přidá 384 rychlosti. Jo, Kevine, já si myslím, že nemá žádnou šanci. No, tak to asi fakt nemám, ach jo. Jo, já chci být fakt úplně ten nejrychlejší. Tak jo, hele, teďka si zase pořádně našetříme, co nejvíc můžem rychlosti. Kevine, budeš se snažit otevřít toho posledního mazlíčka? Jo, já už totiž na něho mám, takže jdu na to. Jo, já ještě na ní nemám, ještě potřebuju 2000 rychlosti, ale myslím si, že to nebude vůbec žádný problém, protože mi to fakt hodí hodně rychle. Já jsem dostal nějakýho, co jsem to dostal? Jo, už vím, co jsem to dostal. Víš, co jsem dostal? Já jsem dostal nějakého policajta. Policajta? Tak bacha, aby tě nezavřel do vězení. Jo, podívej se na to. Vidíš mě? A jo, už ho vidím. A přidává ti hodně rychlosti? No, ani moc ne, ach jo. Dobrý, už mám pořádně našetřeno, což znamená, že já jdu taky otevřít toho posledního mazlíčka nejdražšího, takže jsem zvědavý, co mi padne. Tak jo, prosím, ať je to něco dobrýho. Tak, mám takový pocit, že mě padlo. Počkej, co mi to padlo? Detektiv mě padlo. Možná to padl nějaký detektiv, to je zase bez tak něco úplně dobrýho. No není, protože mi to přidává úplně stejně jak ten profesor. Ach jo, no tak to teda není fair. No to nevadí, hele, teďka budeme stejně rychlejší, protože vlastně čím víc máme těch mazlíčků, tím jsme rychlejší. Takže já si myslím, že rozhodně teďka našetříme, Kevine, budeme šetřit jenom tu rychlost na to, aby jsme šli do toho závodu. Oh, no tak dobře, tak jdem šetřit tu rychlost. Wow, tak to všechno poklikáme, oh my bože, jdeme tady všechno zespírat, aby jsme byli fakt extrémně rychlí a já jdu rovnou tady skočit tady semka a proskočím tímhle kruhem. Tak to mě dalo extrémně moc síly. Jo, mě to teďka chodí fakt hodně, Kevine. Jo, mě teda moc ne, a jo, mě tady chodí jenom 44 z toho malého orbu, z toho bílého a 88 z toho černého, no tak to není vůbec hodně. Co, mě z toho černého 400? No, tak to je teda pěkně nápadec. O můj bože, jak to, že mám tolik, já jsem fakt chytl tady tyhle tři dobrý mazlíčky, k tomu jsem si koupil ty skvělý boty. Kevine, ty si nechceš koupit ty boty? O, asi ne, protože teďka nemám fakt vůbec žádný peníze. Ty ti totiž přidají dvojnásobek rychlosti, což si myslím, že se extrémně vyplatí. O, jo, taky bych to tak strašně rád, ale já fakt nemám žádný peníze. Hele Kevine, já když už jsem tady, já si koupím ještě jednou tady tohohle mazlíčka, protože třeba mi tentokrát padne fakt něco lepšího, takže já obětuju 5000 cíly a padl mi nějakej, počkej, já se jdu podívat, kdo to je. Jo, to je taky ten policista a ten nepřidává hodně, tak toho si nepotřebuji úplně dávat. No, já jsem to zrovna taky otevřel a mě padl znovu ten policista. Aha, my si jich můžeme dát jenom 3, no a když si přidáme dalšího, tak to stojí 200 robuxů. No, na to fakt nemám elixy, takže jestli chceš, tak mě koup. No, já si myslím, že to je zbytečný, že ten závod vyhrajeme i tak, takže já se vůbec nebojím. Tak dobrý, jdem tady běhat. Hele, já chci být teďka fakt co nejrychlejší. Ne, ty jsi mi to zrovna sebral před obličejem, tak jo. No, máš být rychlejší, kdybys nebyl takový pomalej, tak si myslím, že bys to zvládnul. Ach jo, já to tady budu hrát, to bych se přiznal, abych byl rychlejší jak ty. Jo, to bys měl, protože já už, kolik máš teďka z rychlosti? Teďka mám 4000. Jenom 4000, já už mám teďka skoro 8000. No, ach jo, ty to fakt dostáváš hodně. Lidi, rozhodně běžte napsat dolů do komentáře, kdo si myslíte, že vyhraje ten skvělý závod. Pokud si myslíte, že to vyhraju já, tak dejte rozhodně like na dnešní video. A pokud si myslíte, že to vyhraje Kevin, tak to napište dolů do komentáře. Jo, věřte mi, fanoušci, protože já to rozhodně vyhraju, i kdyby mě to mělo stát všechny moje síly. Jo, to bych chtěl vědět. Hele, já už mám teďka 10 000, o můj bože, 10 000 rychlosti. To je hodně, ale furt si myslím, že tady hráči mají mnohem víc a to se mi nelíbí. No, někteří tady mají třeba 17 000.
17 tisíc, ty jo. Tak to počkej, to musím přidat. Za chvilku budu mít taky 17 tisíc. Ale chtěl by to si koupit ten autoklikr, to by klikalo za tebe. Jo, to by klikalo sice za mě, ale stojí mě to tady hodně peněz a hlavně hodně Robuxů. No jako není to úplně zadarmo, ale myslím si, že by se to zrovna teďka vyplatilo. A Kevin, ty jako nechceš být nejrychlejší hráč? No chci, ale nechci za to nic utrácet. Jo, tak to si myslím, že si budeš muset trošku máknout. Tak jo, hele, já už mám 15 tisíc rychlosti, o můj bože. Dnešním cílem je fakt být úplně ten nejrychlejší, takže já se musím snažit. Tak proletím tady tímhle kruhem. Kevin, kde? Já jsem tě vůbec tady neviděl. No, já už mám teďka skoro 10 tisíc rychlosti, kde seš? No, já jsem přímo. Jo, tady běžíš. Ty jo, počkej, ty tady skáčeš takhle. Tak já skočím přímo tady sem. Ne, to jsi nebyl ty, jo, byl jsi to ty, jsi tady. Jo, ty jo, počkej, kde seš, Alexi, já tě vůbec nevidím, jo, už tě vidím. Hele, semka, aby jsme se dostali, co to tady je? Tady musíš mít 15 tisíc rychlosti a dvakrát znovu zrozen, což znamená, že já už tam můžu jít, ale nevím, co tam jako bude. No to byla taky nevím, ale já už mám 11 tisíc ty rychlost, takže já si jdu koupit dalšího mazlíčka. Hele Kevine, šetři si tady na tohle a půjdem to rozhodně zjistit, protože třeba to tam bude hustý. Jo, tak já jsem si koupil dalšího mazlíčka, zase mi padl ten policajt. Zase ti padl policajt? A tak to už nekoupuj, Kevine. No počkej, teďka mám 3 policajty u sebe. 3 policajty, no super, tak já si myslím, že kolem tebe bych asi neměl být, protože jinak se ty policisti neštvu a zavřou mě do vězení a to bych fakt nechtěl. Jo, tyjo, teďka bych tě mohl zavřít do vězení, že? Já už mám 24 tisíc skoro síly, ale já to jdu vyzkoušet, Kevin, já na tebe čekat nebudu. Jo, tak na mě nečekej, já přemýšlím, že se znovu zrodím. Tak jo, jdu to koupit, jo, už jsem to odemknul, koukej, já už jsem kam můžu a ty furt ne. Co? Jo, teďka jsem fakt hodně pomalej. Jo, tady to, oh můj bože, jo, tak tohle jsem nečekal. Tohle bude těžší, než jsem si myslel. Jo, já jsem se trošku tady rozbil. No nic, hele, Kevine, já jdu a musím to tady doskákat až nakonec. A třeba za to dostanu nějak moc síly. Ne, sakra, jo, tady jsou přesně tady tyhle obrovský díry, kam nesmím padat. O můj bože, Kevine, pojď za mnou. No, nemůžu, já mám jenom 800 rychlosti, abych tam teďka fakt neměl jít. No dobře, tak jo, ale já to zvládnu bez tebe, akorát tady musím včas vyskočit. Tak dobrý, zatím se mi daří, Kevine, drž mi palce. Jo, držím ti palce, doufám, že to zvládneš. Jo, zatím se mi daří, dobrý, teďka musím skočit jenom tady semka, tak dobrý, a za chvilku už budu na konci, Kevine. Bože, ty už budeš u konce, ach jo, já se tam chci taky podívat. Tak dobrý, a poslední skok, dobrý, jsem tady. Wow, kam jsem se to dostal, já jsem se dostal úplně do nové dimenze. Cože? Ty já tam chci taky. Když se našetříš tu rychlost, tak se sem dostaneš taky, akorát tam musíš splnit takovou velkou prostě běžící dráhu a to nevím, jestli se ti povede. Nebo já to hnedka zvládnu, jenom to potřebuji našetřit. Dobrý, a pak se dostaneš přímo tady semka na poušť, já jsem teďka na poušti, o můj bože, je tady hrozný vedro. Bože, ty jsi na poušti, ježimada, tak tam teda rozhodně nechci, radši zůstanu tady, kde je zelená tráva, je tady celkem dobře. Jo, ale tady ti to přidává mnohem větší rychlost, takže já si myslím, že tady je to lepší. Hele, teďka začíná ten race, tak já ho možná vyzkouším. Jo, tak to vyzkoušej, no já tam radši ani nepůjdu, protože mám jenom 7000 rychlosti. Tak dobrý, 5, 4, 3, 2, 1 a běžím, ne, ještě neběžím, běžím, o můj bože, doufám, že se mi to povede, musím doskákat až úplně na konec. Jak jsi na tom, Helixi, jak jsi na tom? Jo, dobrý, dobrý, zatím se mi daří, ještě ani jednou jsem nespadnul a doufám, že nespadnu vůbec. Jo, to zvládneš, Helixi, ani držím palce. Jo, jsem skoro na konci, o můj bože, teďka skočit, tady semka, dobrý, jsem zapomněl normálně vyskočit, tak. A tady semka, jo jsem tady, dokázal jsem to, Kevine. Jo, tak to je super. O, já mám 50 tisíc rychlosti, Kevine. Cože, tak moc, tyjo, tak to bych to taky vyhrál. Hele, tak v tom případě, já si půjdu rozhodně tady koupit dalšího mazlíčka, protože třeba mi padne nějaký dobrý. Jo, tyjo, koukám, ty seš tady teďka. Tak dobrý, hele, padl mi zase ten detektiv, ale ten nepřidával zas tak málo. 8, takže v tom případě... Jo, tady tohle úplně nechci, takže já místo toho vezmu tady toho detektiva a tady toho smažu, tak dobrý. Teďka rovnou bych mohl být dobrý a tady si to můžeme dokonce vylepšit. Cože, my si to můžeme vylepšovat? Jo, tak to je super. My si to tady můžeme vylepšovat, ale počkej, já otevřu rovnou takhle 3 ty vajíčka, aha, to nemůžu, tak jenom jedno zase otevřu a třeba mi padne po druhé zase něco lepšího, ale doufám, že jo, padlo mi něco jinačího, nějaký voják. Voják přidává jenom 8 rychlosti, no tak to jsem si moc nepomohl. Jo, tyjo, jo, už jsem tady, tady ten závod. Jo, Kevine, dohraj to. Ale tady semka, tak se dostanu jenom pokud budu mít 100 000 rychlosti a 7 výher. Oh, tak to nebude vůbec jednoduchý. Počkat, kam můžu jít teďka? Tady semka, jo, tady jsem už byl, jo, tady ten písek.
Jo, to je ta poušť, ale já budu muset asi ještě jednou dohrát tady tohle. No a pak, počkat, já se teďka znovu zrodím, dobrý, teďka budu zase hrozně pomalej, to je sice pravda, ale bude mi to hrozně moc přidávat té rychlosti, takže já si myslím, že se to vyplatilo. Kevin, jak jsi na tom? Jo, já jsem teďka na té poušti. Ty už jsi na té poušti? Jo, já už jsem na té poušti a teďka tady běhám. Jo, to ti tam bude přidávat mnohem víc rychlosti, tak pak můžeme jít spolu rozhodně někam jinam. Jo, počkej, teďka bude nějaký závod, tak já se tam rozhodně půjdu podívat. Jo, já taky, dobrý, tak jo, hele, Kevin, jsem tady s tebou, koukej, schválně, kdo bude rychlejší. No, já si myslím, že to bude já. Jo, jo, možná jo, protože ne, sakra, mám jenom 5000 rychlosti. Jo, já mám 18 000. O můj bože, já jsem si zapomněl klikat. Jo, no dobře, tak ne, já to asi nezvládnu, Kevine. Já tam ani nedoskočím pomalu. No, já jsem to nedoskočil, ach jo. No, ne, já taky ne. O můj bože. No, tak to je teda pěkně napřed teďka. Hele, tak teďka si budeme šetřit úplně co nejvíc rychlosti a pak půjdeme na další závod. Co ty na to? Jo, dobře, ale ono to vypadá, že jsme tady jediní dva. No to nevadí vůbec, já si myslím, že to zvládnem i tak. Pořádně tady všechno nazbírám, tak... Ne, Kevine, ty jsi mi to vzal! Jo, to je dobře. Tak tady tohle si vezmu už já, tohle taky. To mi přidává 512, oh můj bože, to je strašně moc. Jo, ty jo, tak to je super. Akorát já mám teda... Teďka mám 21 000 rychlostí, teďka jsem fakt hodně rychlej. 21 000, já už budu mít taky skoro 21 000. Já mám teďka 11-12 000 sice, ale myslím si, že moc dlouho nebude trvat a budu mít rozhodně zase taky 20 000. Tak jo, hele, počkej, tak pořádně skočím do tohle kolečka. Tak dobrý, kolik mám? 13 000, 14 000? Kevin, já tě musím dohnat, nemůžeš být rychlejší jak já, pro boha. No, já si myslím, že bych si teďka mohl koupit. Co by si zase mohl koupit? Já přemýšlím, že si koupím znova toho nějakého peta. A teďka si můžu koupit 3. Ne, já si myslím, že to není dobrý nápad, protože ti budou padat furt ty stejný. Já si myslím, že to je dobrý nápad, takže já to udělám. Tak dobře, udělej to a budu ti držet palce, ale já jo, jsem teďka... Jo, teď mě padl ten detektiv, no tak já si ještě otevřu jednou. A ne, že se padl ten policajt. To by zase padl policajt, o můj bože. No tak to celkem naštve, ale jsem ti to říkal. Ne, zase mě padl ten policajt, jak jich mám 5, takže ho možná můžu vylepšit. Hele, já jsem teďka v té poušti, tady by to mělo přidávat přece jenom trošku víc, takže já to tady všechno pozbírám, protože tady toho nechala hrozně moc. Jo, tyjo, teďka mám nějakýho zlatýho policajta, koukej na to. Počkej, Kevine, kolik máš teďka rychlosti? Jenom 8 000. Já už mám 20 000. Kevine, takže hele, jakmile začne ten závod za 30 sekund, tak na něj půjdem, jo? No to teda nevím, ale ty to rozhodně vyhraješ, ach jo. Tak já jsem říkal, ať si teďka šetříš tu rychlost na ten závod. To jsem asi měl udělat, ale já jsem prostě nemohl odolat, já jsem to prostě chtěl koupit. Jo, ty jsi nemohl odolat, no to je mi jasný, to jsi celý ty. Tak jo, ale kolik mám? Mám už 25 000, o můj bože, teďka mám fakt hodně rychlosti, hele Kevine, jdeme na ten race teďka, to potvrď. Jo, no tak dobře, tak já jsem tady. A koukej na toho mýho zlatého policajta. No to není zlatý, to je spíš takový žlutej. No tak já je žlutej, no mám 12 000 rychlosti. No já 26 000, ale i tak si myslím, že bychom to oba dva mohli zvládnout, tak jo, hele, když to zvládneme oba dva, tak to bude rozhodně skvělý. Jo, počkej, ale ne, ty jsi fakt rychlejší jak já, ach jo. Tak dobrý, jsem ten nejrychlejší hráč v Robloxu a utíkám přímo na konec. Tak co, Kevine, mám tady na tebe počkat? Tak jo, pojď. Počkej tady na mě, nechte to vyhrát, nechte to vyhrát. Ne, ne. Nechte to vyhrát. Jo, ne. Já to vyhraju. Nevyhraješ, já to vyhraju, jo, dobrý. Jo, to vyhrál. Ne, ty jsi to vyhrál. No jasně, že jsem, to vyhrál já. Ach jo, ale byl jsem hnedka druhý, byl jsem hnedka za tebou. Hele, já si teďka našetřím 100 000 rychlosti, abych se podíval do tamté dimenze, která je přímo, kde jsem ji viděl. Jo, tady je, koukej, ta mě fakt zajímá, podle mě ji vyhraju jak nic. Cože, 100 000 rychlosti, no tak to ne, to je fakt strašně moc. Hele, Kevine, pojď se mnou do té poušti, tady rozhodně to přidává víc. Jo, dobrý, jsem tady. Vidíš, jak to přidává, to úplně lítá ta rychlost. Jo, fakt hodně to přidává, tak to je super. Tak jo, ale všechno to tady poberem, aby jsme měli úplně co nejvíce rychlosti. Tak já už mám 55 000, už mi chybí jenom 46 000 a budu moct jít do tamté nové dimenze a zjistím rozhodně, co se tam nachází, to mě hodně zajímá. Tak mi teda chybí fakt hodně, já mám teda jenom 32 000 rychlosti. Jenom 32 000, tak hrozně málo, o můj bože, Kevera, ty jsi takovej šnek pomalej. Ne, když jsem skoro rychle jak ty. Ne, furt jsi hrozně pomalej. No tak jsem trošku pomalejší, no. Tak dobrý, kolik mám? Skoro 62 000, o můj bože, to už bude trvat jenom chvilička. Já už mám 94 000 rychlosti, Kevine. Že je tak moc, já mám jenom 67 000, ach jo.
Jo, i už jenom chviličke a budu se moc podívat do té nové dimenze. Oh my bože, mě fakt hrozně zajímá, co se v ní nachází, nebo jak to tam vypadá, protože na to potřebuješ mít fakt hodně rychlosti a to jen tak nikdo nemá, takže já už to skoro budu mít, tak už jenom trošička a už to mám. Ne, ještě to furt nemám, jo, už to mám 100 000, nice, Kevine. Cože, ty už máš fakt těch 100 000, ach jo, já už chci mít taky. Jo, já jsem zapomněl na to, že já potřebuju, oh můj bože, sakra, já potřebuji vyhrát ty racy 7x. Cože, 7x, kolik jich máš vyhraných? Já jsem vyhrál zatím jenom 2 ty racy. No, já jsem taky vyhrál jenom 2, no tak to abychom šli vyhrávat ty racy. No dobře, tak v tom případě, já tady rovnou potvrdím tady tenhle race, tak dobrý, ty jsi tady taky, hele, někdo tady je s náma, doufám, jo, že to nevyhraje. Ne, to nevyhraje, rozhodně to nevyhraje, on má strašně málo ty rychlosti. No dobře, tak jo, hele, tak já snad to vyhraju, já mám totiž 101 000, mohl bych být z vás úplně nejrychlejší. No to teda mohl, ale já budu rozhodně druhej. Tak dobrý, už běžíme, jo, já si myslím, že to vyhraju úplně jednoduše, vy jste úplně jde vzadu. To, jak jsem úplně vzadu, já jsem hnedka za tebou. Ty jo, tak to si budu dávat pozor, tak vyhrál jsem, no okay, to bylo hodně jednoduchý. No tak asi, že prej spadl zrovna před koncem, ach jo. Ty jsi spadl hnedka před koncem, Tyjo, já jsem to nevyhrál, já jsem nedostal ani žádnou rychlost navíc. Tyjo, Kevine, hele, já jsem přišel na to, že se můžeme jít podívat tady semka. Jo, na to potřebujeme mít další ten rebirth. Jo, tak já jsem zase sice trošku tak trochu pomalej, ale vůbec nebude trvat dlouho, abych měl 30 000 rychlosti, to si myslím, že bude mít hnedka. Jo, tak já se teda taky znovu zrodím, ale ne, tyjo, já jsem teďka zase znovu strašně pomalej, jak jo. Tak jo, všechno to tady pozbírám, sakra, oboj bože, musíme to fakt mít co nejrychleji. Tak hele, já vyskočím přímo tady přes tu rampu, wow, super, kolik mám už 5 000, tak jo, hele, to za chvilku rozhodně budeme mít. Kevine. Jo, jo, tak to je super. Ale Kevine, tohle musíme vyhrát, sice tady je s náma nějaký hráč, ale doufám, jo, že se mi povede vyhrát. No, tak já jsem nedoskočil ani ten první skok, tak jo, já jsem pak strašně pomalej. Oh, já jsem taky celkem pomalej, mám jenom 15 000 rychlosti, ale myslím si, že to zvládnu. Jo, prosím tě, zvládni to, to vyhraješ, ti to věřím. Jo, už budu skoro na konci a ten hráč za mnou nevím, kde je, takže super, vypadá to dobře, Kevine, jo, vyhrál jsem to. Jo, tak super, ty jsi to vyhrál, takže teďka máš 35 rychlosti, no vidíš. Jo, já chci taky tu rychlost, tak jo, já potřebuji našetřit celkem dost ty rychlosti. Tak jo, ale v tom případě já můžu jít do té nové dimenze, která je přímo tamhle vzadu. A jo, všechno mám splněný, tak jo, jdu tam koupit. Super, jo, to vypadá hustě. Jo, já mám teďka 10 000 rychlosti, no to kdo viděl předtím, tak to vyhraju. Ale to jsou tady všude úplně nějaký ufouni, nějaký UFO tady je. Že, nějaký UFO, ty počkej na mě, jak se tam dostanu. Tady jsou prostě mimozemšťani všude. No nic, hele, já budu za chvilku na konci, jestli tady tohle přeskočím. No sakra, oh můj bože, já jsem to nepřeskočil. Že, ty jsi to nepřeskočil, ježišmarja, Helix je strašně špatnej. Ale tam prostě byla ta kyselina a já jsem se do ní trošku namočil, takže jsem to netrefil, ach jo. Ty jo, Helix je fakt hodně špatnej. No jasný, ty říkáš ty, který se ani nedostal tady semka. No, to je pravda, jo. Jo, dobrý, teďka už se mi to povedlo a za chvilku už bych měl být na konci, jsem zvědavý, kolik mi to dává rychlosti, tak dobrý, jsem tady, wow, já jsem se dostal do sněžného biomu. Že, ty jsi v nějakém sněžném biomu, já se tam chci taky podívat. No, tak to bys musel být trošku lepší, Kevine, a ty jsi hodně špatný. No nic, ale já si myslím, že tady bychom to měli ukončit, protože se mi povedlo se dostat nejdál. No, tak jsi trošku rychlejší, jak jo. No nic, každopádně lidi, my tady společně s Kevinem, který teďka běží na tuhle rampu, se s váma loučíme. Mějte se krásně, rozhodně si běžte koupit skvělý merch na stránku helixmerch.cz, běžte rád like, běžte rád rozhodně odběr s vančkem, no a Helix a Kevin se s váma loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau, čau.